Partnerem novinkového souhrnu pro srpen a září jsou herní monitory LG UltraGear. Více o nich se dozvíš na odkazu v popisku. Děkujeme. Vítáme vás u pondělního novinkového souhrnu. Je datum, který lidem, kteří v 90. tajně koukali na televizi, určitě něco připomene ale my si nebudeme povídat nic o tom, která k nám můžete volat do Vortex klubu, ale budeme se povídat o novinkách ze světa videoher. Samozřejmě Jirka hodně o víkendu řešil kauzičku kolem Next Genového updateu pro Horizon Forbidden West. Já k tomu přidám ještě takový, takový ohlednutí zatím jak to probíhalo s Next Gen updatem pro Control. Podíváme se taky třeba na to, co vypadlo z Brandna Greena, autora PUBG a jiných Battle Royale hitů. A pak si budeme povídat třeba o Seanovi Leidnovi, o Fifě, a o, o Acta X, který se jmenuje Akta X, ale They Are Here. They Are Here, novinky. Ze všeho nejdřív se vám musím omluvit, že jsem poněkud nachcípaný, možná už je to trochu slyšet na mém hlase a nemůžu úplně zaručit. Ty nemáte... <laughs> Tak to, to, no? to používáme. Pokračujeme. Nemůžu úplně zaručit, že během nahrávání těchto těch novinek nepřijdu definitivně o hlas. Případně, že tady nebudu kašlat. A to je moje největší noční můra, nejen, protože budu tím kašláním obtěžovat vás, ale protože si vždycky vzpomínám na jeden z legendárních podcastů, kdy jeden z našich kolegů radši ani nebudu jmenovat, aby to nevypadalo, že někoho špiním, tak se vyhecoval a přišel i s horečkou, protože jeho přítomnost byla nutná, protože nás bylo míň a pak ještě dostal vynadáno, že všechny Přesně. obtěžuje svým kašlem. Ne, Neustálým chrchláním. Tak doufám, že vás při svým kašlem obtěžovat nebudu za tím účelem vzal jsem si tady i pitíčko, ale nemůžu to úplně zaručit. Pojďme se podívat na tu první novinku, už ji načal Zdeněk v tom úvodu, řeč bude o Horizon Forbidden West a o možnosti upgradeovat tuto hru na next gen verzi v případě, že si koupíte P4 -kou verzi. To je téma, který už jsme trošičku načali v tom pátečním novinkovém souhrnu, tam jsme ho měli na úplném závěru, teď tím naopak začínáme, my jsme se tomu původně věnovali s ohledem na to, že se potvrdila česká lokalizace, že se spustily předobjednávky, že se představoval obsah nejrůznějších speciálních edic, digitální speciální edice a sběratelských mm -hmm. edic, pochopitelně těch fyzických. A tak z Lehinka jsme se dotkli i té skutečnosti, za kolik se hrá v digitální verzi prodává na PlayStation Store, respektive ty tři její verze, P4, PS5, -ková, ty stojí různé peníze. A potom taková ta Digital Deluxe edice, mm -hmm. která obsahuje obě ty verze, to je důležitý na to, o čem se budeme bavit, a nějaký věci navíc. No a opravdu jenom tak drobně jsme narazili už na ten problém, který si povšimli hráči Thank během několika hodin a sice, že neexistovala, a teď už můžu mluvit naštěstí v minulém čase, možnost jak PS4 verzi legálně upgradeovat na PS5. No nebo na tož pak, aby ta možnost byla dokonce zdarma, jak původně sliboval Jim Ryan, vysokopostavený představitel Sony, ještě loni v září v rozhovoru pro, pro Liz Washington Post. No a my jsme se k tomuto tomu tématu vraceli o víkendu v sobotu ve velkém článku, protože hráči se skutečně začali v těch nadcházejících hodinách víc a víc Zlobit na Sony prostě za to, že nedodržela tenhle svůj vlastní slib s ohledem na to, co Jim Ryan prohlásil na konto toho bezplatného upgradeu. A byl to takový jako dvojí problém. Jednak fakt, že ten upgrade nebyl zdarma k dispozici, mm. navíc, že vlastně nebyl vůbec, pokud jste si nekoupili některou z těch dražších edic rovnou, že nebyl ani součástí všech těch uh, fyzických edic, kde by si mm. třeba říkal, tak už rovnou, když je to aspoň speciálka se steelbookem a tak dále, že by se to dalo očekávat. No a končili jsme ten novinkový souhrn, ale i ten sobotní článek v tom, duchu, že je velmi pravděpodobný, že Sony bude nocená tenhle ten krok přehodnotit a nabídnou minimálně ten placený upgrade třeba za 10 dolarů. No a tak se taky stalo. No a teď si to rozebereme. Sony otočila a ten upgrade pro Horizon Forbidden West nejenže bude, ale bude skutečně zdarma. Tím důvodem bylo samozřejmě to volání těch fanoušků. Nepřišlo to jen tak z ničeho nic. To, že se komunita ozvala, se tady v dobrý obrátilo a myslím si konec konců, že na to hráči měli nárok na tuto jako hlasitou Kritiku, dejme tomu. Konec konců není to poprvé, kdy Sony nebo nějaká společnost podobného druhu přehodnotila svůj názor, konkrétně v případě Sony. Je to pár měsíců na zpátek stran třeba plánovaného a vizovaného uzavírání PlayStation Store -u. na některých ze starších platform. I tady Sony učinila nějaký ústupek. A já bych to vlastně nenazýval tu aktuální kauzu ani tak ústupkem, jako spíš dodržením toho předchozího závazku, toho předchozího slibu, což je nepochybně jediný správný krok. S tím vysvětlením, co se zmínilo, proč se to změ Přispěchal opět ten nejpovolanější a sice prezident Sony Interactive Entertainment, už zmíněný Jim Ryan, který vlastně stál na samém počátku celého toho problému. Ozval se v updateu na PlayStation blogu k updateu toho původního textu, který vlastně představoval ty předobjednávky, ty jednotlivé edice pokračování Horizonu a prohlásil, že je naprosto jasný, že ta zveřejněná nabídka předobjednávek se hráčům netrefila do vkusu hmm. a pokračoval následovně. Minulý rok jsme se zavázali poskytnout bezplatné upgrady pro naše launchové cross hry, včetně Horizon Forbidden West, tedy se samozřejmě plánovalo, že ta hra vyjde i dřív. I když pandemie způsobila posun hry z původně plánovaného termínu, dostojíme naší nabídce. To je podstatné prohlášení. Já bych tomu jenom doplnil, že zatímco v pátek jsme se bavili o tom, že Jim Ryan uh, mluvil o tom bezplatném upgradeu v tom rozvoru pro list Washington Post, tak o víkendu se mi podařilo v tom sobotním, nebo v rámci psaní toho sobotního materiálu zjistit, že stejný závazek vpadl v podstatě ve stejném termínu v polovině září i na PlayStation bloku. Mm -hmm. A to pak hráči taky vyštrachali, docela... a ten příspěvek tam pořád byl, jo? pořád byl online, což tak jako zesílilo um, no to kritiku s ohledem na to, no, že nešlo o jenom to nějaký vlastně. jeden mm. rozhovor, který možná byl špatně přepsaný nebo něco podobného, ale to Sony ani jako netvrdila nebo se nesnažila té odpovědnosti zbavit. Jak to bude fungovat v praxi? Hráči, kteří si koupí Horizon Forbidden West na p 4 budou moci upgradovat na verzi pro PlayStation 5 zdarma, bude to teda fungovat stejně jako u launchových her Segboy, Big Adventure nebo Marvel Spider-Man Miles Morales. Nicméně, ten příspěvek ještě pokračuje a taky doplňuje, že tahle ta nabídka se nebude vztahovat na všechny podobné hry do budoucna, respektive, že Horizon 2 je pravděpodobně tou poslední hrou, u který Sony dělá tenhle ústupek, tuhle tu výjimku. Jim Ryan slíbil, a to je dobrý, že všechny cross-gen first party exkluzivity od Sony, to je podstatný její hry, exkluzivní mm -hmm. first party, které budou vycházet na PS4 i na PS5, tak v budoucnu nabídnou tu možnost upgradeu. To Jasně. je, ta tady chyběla ještě ten minulý týden zcela, ale ta možnost upgradeu bude spoplatněná a bude stát 10 dolarů, což je mimochodem přesně ta částka, o který jsme uvažovali, že by se Jasně. mohla objevit. Bude to platit v případě digitálních verzí, ale i těch diskových, ale u diskových pochopitelně je potřeba mít konzoli PlayStation 5 s mechanikou, aby si tyhle tý možnosti mohl využít. Jinými slovy, tím Sony samozřejmě říká, že ty verze pro PlayStation 5 budou i nadále dražší než ta sama hra pro ps 4 o tom se ostatně už teďka můžeme přesvědčit v několika případech u jejich her a tenhle ten upgrade má prostě ten cenový rozdíl por Týkat se to výslovně, už víme, bude pokračování God of War, anebo chystanýho Gran Turismo 7. To jsou First Party Cross Gen hry, který vychází na PS4 i PS5 a vydává je pochopitelně společnost Sony a o tom, že teda nabídnou hmm. i tu PS4 verzi, to už jsme se dověděli v červnu. Ale Sony současně slibuje, že se to bude týkat taky jakýchkoliv dalších exkluzivních Cross Gen titulů, který by případně v budoucnu vydali, ale tady už nemenuje konkrétně. V tomhle smyslu nutno říct závěrem, pořád má Microsoft trochu navrh. Když s tím všechny ty další firmy, jako je třeba prostě Activision, jo, nebo prostě Electronic, Electronic Arts, Arts, 2K, který si s tím nejrůznějším svým pohrávají, next gen hry, bývají dražší a tak dále, případně mají, nemají nějaký svý programy, tak Microsoft a jeho program Smart Delivery poskytuje fanouškům nějakou záruku, alespoň nějakou záruku v tuhle chvíli a vztahuje se minimálně na všechny first party hry od Microsoftu a navíc samozřejmě ano, vybraný další hry hmm. vidět vojářů, kteří se do toho uh, rozhodnou naskočit. Uh, tady ten upgrade v podstatě nic nestojí, to je podstatný, nebo ne, v podstatě nic prostě Vždycky nestojí. Hraješ tu nejlepší verzi. Že? Ano, a, a všechny je je ty moto. verze mají stejnou cenu, vlastně se nemůžeš ani splíst, že by si skoupil tu a tím si zamknul cestu k nějaký jiný, prostě je to prostě jedna a ta sama verze a to je přístup tam, kde ji potřebuješ, v případě těch konzolových, samozřejmě. No a úplným závěrem, ale doplním ještě jednu věc. A sice, že právě ta cena té základní verze dělá v případě Horizon Forbidden West ještě určitý zmatek. Zvláštní totiž je, když se podíváme do českého PlayStation Store, ale i do jiných, tak tady pořád najdeme ty tři stejné digitální edice ve stejných cenách. To znamená Digital Deluxe Edici která obsahuje P4 a PS5 verzi současně a nějaký bonusy a stojí 2379 korun. To je v pořádku, ale nadále tady najdeme standardní P4 verzi za 1849, kterou půjde ale zadarmo upgradeovat na PS5 a přitom se stále prodává standardní PS5 verze, která neobsahuje nic navíc. Nedostaneš s ní P4 verzi a přitom stojí 2119 korun. Je tedy dražší, jak původně byla. Vlastně. No ale pokud má být ten upgrade bezplatný, tak nemá vlastně smysl mít dvě různé verze, protože ta levnější P4 vám samozřejmě odemkne ten obsah no, PS5, což je trochu bizarní. Takže potenciálně vy si teďka můžete koupit tu P4 verzi a zdarma ji upgradeovat na PS5. Ušetřit nějaký čtyři A ušetřit peníze, protože jasně. proč byste si koupí PS5 zbytečně měli připlácet? A i ta vyšší cenovka nedává vůbec smysl. Jasně. Čili se spousta lidí ptá, co to znamená. Zvedne se dodatečně cena té P4 verze? No to si asi Sony nemůže dovolit, protože kdyby zdražila, tak pak už by to nebyl bezplatný upgrade, že jo, o kterém jsme se tady bavili. Takže tam nechá obě ty edice a bude spolíhat na to, že, třeba někdo že na to někdo zapomene, <laughs> protože vlastně jo. tím nejsprávnějším krokem by bylo stáhnout z nabídky tu dražší PS5 verzi. Tu základní to samozřejmě... edici PS5 verze. Přesně. Ano, i když to samozřejmě jako jde proti tomu, co ta firma chce, vydělat peníze, tak v tuhle chvíli ta PS5 verze na mě dělá dojem nějaký pasti. Digitální PS5 hmm. verze je přece zbytečně dražší, a dát jenom PS5 verzi, když si koupíš levnější hmm. PS4, -kovou, tak můžeš mít kromě PS4 bezplatný upgrade hmm. na PS5. Já myslím, že jako marketingově cesta ven z toho leze tak, že prostě budou prodávat PS5 digitální verzi a u ní prostě napíšou, že funguje díky zpětné kompatibilitě, spíš do přední kompatibilitě i na PS4. -ce. Víš, jako aby neřekli, že to je PS4 -ková verze s updatem na PS5, aby to mohlo jako prodávat jako PS5 -kou hru, ale je to divný. Je to divný a není to jediný případ, který tady budeme řešit hmm. tenhle ten. dostaneme se k tomu pak, pak u toho kontrolu. Ale ještě než se k tomu dostaneme, jestli je to všechno, Já všechno. přetnul, Tak uh, ještě zůstaneme u Sony, protože ve čtvrtek uh, našeho času od 22 hodin proběhne PlayStation Showcase. O tom jsme vás informovali, v pátek tuším, že to bylo. A taky jsme tady naznačovali, že samozřejmě tu akci budeme vám přenášet, má mít 40 minut. Uh, budou se na ní ukazovat first-party hry, third-party hry, malé hry, velké hry, ne hardware, tedy ne PlayStation VR2, jak o tom mluvili zástupci Sony. A bude to pravděpodobně to nejzajímavější, co od Sony tady takhle v rámci té podzimní sezony uvidíme. Byť nepochybujeme o tom, že nějaké tituly se můžou pak objevit ještě na začátku prosince na Game Awards. Uh, to je všechno, co víme oficiálně, víc toho nemáme. Ale David Jeffy v průběhu víkendu o té akci mluvil ve svém uh, pořadu. Který i poměrně jako clickbaitově uh, pojmenoval, řekněme. David Jaffe je samozřejmě bývalý vývojář, v Sony pracoval dlouho, už 14 let, tam ale nepracuje. Je to otec sérií jako Twisted Metal třeba nebo God of War, takže člověk, který má nějaký kredit a nepochybně má i ty svoje uh, kontakty pořád na tu Sony. Takže ve svém pořadu, který pojmenoval odhalení tajemství z PlayStation Showcase, uh, po titulek Tři věci, které před vámi PlayStation tají tak v tomhle tom vlastně promluvil o té nadcházející akci. Nebyl konkrétní ve smyslu toho, aby vyjmenovával jednotlivé hry, které tam budou, ale mluvil v obrovských superlativech. Mluvil o tom, že vy, co by diváci, hráči, úplně přijdete o rozum, když to budete sledovat. On to samozřejmě řekl trochu peprněji anglicky, ale takhle bych to přeložil, aby jsme zůstali slušní. mluvil o tom, že prostě ty hry, které tam uvidíme, tak budou prostě úplně jako fantastický. Že to je přesně ta ukázka toho, na co hráč čekají. To znamená to nejlepší z těch first party her, takový, jaký si od PlayStationu představuje. No, jednoduše, nevím, jestli dělá Sony dobrou službu uh, tímhle mm. tím, protože na to strašně jako láká, zvyšuje to očekávání úplně do jako závratné míry a těžko říct, co tím vlastně myslí. Jedinou hru, kterou on tam konkrétně jmenuje na základě i nějakého dotazu, tak je God of War. On říká, tím teď myslím samozřejmě God of War Ragnarok, domělej, pokračování God of War, nikoli od něj, ale od jeho uh, nástupce, Koryho Barloga. A on v podstatě říká, že o té hře neví nic a vlastně ani neví, jestli tady na té akci se bude prezentovat ale že z toho, co ví, tak je to něj obrovská hra, která má obsahu minimálně na 40 hodin, že byste měli mít prostě 40 hodin uh, zábavy. A pak říkal na Twitteru posléze po tom videu, že se ještě dozvěděl o nějaký další hře, uh, díky jejím už oznámení taky <těk> úplně prostě vám vybouchne hlava. Uh, co ta hra může být, nebo nemusí být? to těžko usuzovat, ale můžeme to potenciálně spojit ještě s jednou takovou spekulací, která jede po úplně vlastní větvičce. Přichází s ní insider Nick Baker, to je člověk, který tady často nezmiňujeme. On má vlastní podcast, ten se jmenuje Xbox Era a zaměřuje se na informace zejména o Microsoftu a o Xboxu. Nicméně tu a tam typuje nebo mluví o věcech, které se týkají i PlayStationu nebo prostě ostatních platform, ostatních nějakých her. A třeba už dřív, ještě předtím, než byla Bethesda součástí Microsoftu po té akvizici, tak ještě dřív mluvil třeba o Starfieldu, nějaký detaily a tak dále, že je to člověk, který jako jo, má nějakou kredibilitu a teď mluví o tom, že tím titulem, na který všichni čekají, nebo potenciálně jedním ze zajímavých titulů, který tam můžou být, tak je pokračování Infamous série, na který pracovali juváři ze Sucker ty teď sklonujeme díky Ghost of Tsushima, samozřejmě. Právě vzhledem k tomu, jak populární Ghost of Tsushima je a jak velký pnutí tady je udělat druhý díl, tak vlastně Nick Baker v tom svém krátkém tweetu polemizuje nad tím, jestli to vůbec dělají oni. Hmm. Tím myslím pokračování Infamous. Dávalo by smysl, že to prostě přebralo nějaký jiný studio. Ale musím jenom říct, že Nick Baker v tomto ohledu, jako co se potenciálně chystá, pro Sony a mm -hmm. z tohohle hájemství, tak už jako v průběhu letošního roku měl nějaký jako typy, mluvil třeba o tom, že se vrátí wipeout, jo? a jen tak to jako vystřelil, podobně jako ten Infamous, nebo mluvil o tom, že vlastně Sly Cooper, další, uh, což je další hra od Sucker mm -hmm. a říkal, jo, na tom taky asi oni nedělají, jo, takže takových různých nápadů nebo jako typů, co by se mohlo odehrát, tak uh, měl Nick Baker víc a jak Jirka, když jsme se o tom dneska správně, no, když jsme se o tom bavili, tak Jirka správně podotknul, že Infamous není zas tak famous uh, značka, nebo není tak jako velký titul, asi, aby to úplně mělo u Davida Jeffyho vzbudit pocit, že kvůli tomu hráči zešílí. Vlastně, jo? Připravit fanoušky o rozum. Přesně, takže jako těžko říct, jestli to nejde proti sobě hmm. a jestli třeba Infamous, za mě pořád jako zajímavá jako série, určitě není nic, co by bylo já nevím, hodný zatracení to určitě ne. Tak uh, to třeba bude jedno z těch překvapení. Mm. Potenciálně, samozřejmě. My nechceme zvyšovat to uh, očekávání příliš. Uh, ještě pro vás budu mít na úplně konci těchto novinek jednu věc, která se potenciálně taky může s tím PlayStation Showcase spojit, ale radši bych zůstal u zemi a spíš se jako těšil na to, co tam bude, než tady předjímal a očekával prostě God of War a prostě všechny tyhle věci. Takže tolik asi k tomu, ale vědět to prostě musíte. V další novince se podíváme na novou hororovou hru, na horor o únosu mimozemšťany, který tak trochu připomíná slavný seriál Akta X, anebo třeba film Znamení, který šel do někdy okolo roku 2002. Pravdou je, že na nedostatek hororových titulů si určitě v těch posledních letech nemůžeme stěžovat. Spousta z nich ale současně přichází s velmi podobnými motivy, podobnýma tématama a mnohy i dost podobně vypadají, řekněme si to úplně upřímně. Novinka They Are Here by ale podle uh, autorů měla být z trošičku jinýho těsta, protože námětem jsou právě ty únosy mimozemšťany. Pokud je o příběh, tak uh, ten představují autoři následovně. Vydáme se na farmu Gracewood, budeme odzbrojení jenom baterku, a fotoaparátem, a naším úkolem je pořídit fotky návštěvníků z jiného světa a tím taky získat důkazy o jejich existenci. Nás sem přiláká nevysvětlitelný fenomén, který popsala místní rodina, nějaký místní vidláci, kteří jsou pojmenovaní Shermanovi, kteří říkají, a, no já mám totiž trochu pochyby, jak to jako bude, víš, protože no tak tomu se dostaneme. Jež že si oni si to nevymysleli. Kteří říkají, že pozorovali jasná světla, která se rychle pohybovala po obloze nad jejich kukuřičným polem, měnila směr i rychlost a nakonec zmizela. Stejný úkaz, říká tato rodina, sledovala ve stejnou dobu pět nocí po sobě. Podle majitele firmy, teda farmy, ty jejich zvířata bláznili, jejich pes najednou začal být takový agresivní. A koukal, jo? Ne, jo? Přesně. Přišli o na Přišli o rozum. Pes nejenže byl agresivní, ale zautočil na toho majitele té farmy a pokousal ho. Děti, pozor, si stěžovali, že jim někdo chodí pod okny, Okay. to může znamenat, že co? buď mařťaní nebo soused, prostě který tam no nic. Yes. A samotný farmář Peter Sherman v poli zahlédl zvláštní postavu, která nevypadala jako člověk. Mm. Jestli jde o podvod, snahu vyvolat senzaci nebo skutečnost, tak to musíme odhalit my, co by novinář Taylor Fox, který sem cestuje za reportáží, kterou chystá pro místní noviny. Nás jako hráče pochopitelně čeká spousta zkoumání, prohledávání farmy a hledání pravdy, která je určitě někde tam venku. Pokud byste uh, snad z těch paranormálních všech jevů, pořád neměli dost, tak faktem je, že kromě toho změněního seriálu z akta X, ta upoutávka skutečně hodně evokuje ten film Znamení z roku 2002. Tady jsem se dobral ty své poznámky, nejrůznější ty scény, situace, mm. jo, fakt máš pocit, že tam to polen, na tebe vlastně. vykoukne prostě Joaquin Phoenix, nebo nebo Michael, ne, ne, Michael, Mel Gibson. Ne, Mel Gibson, ne, Michael, Mel Gibson. A docela se mi líbí, že k této inspiraci se ten hlavní autor, který na této hře pracuje spolu se svojí manželkou, otevřeně hlásí, Hrdě se k tomu hlásí, dá se říct. On říká, že jsou oba velkými fanoušky hororu, sci-fi, zejména filmů o mimozemšťanech, a že je ovlivnili i snímky jako Temný nebe nebo Válka světů. No a když začali hledat podobné hry, v návaznosti na ten svůj zálibu, tak zjistili, že skoro žádný dobrý uh, nejsou. Nebo se jim je minimálně nepodařilo najít, i když jde podle nich o mimořádně zajímavý téma. No a proto začali pracovat na vlastním titulu ve stylu znamení. Nevyhýbají se dokonce ani tomu, že někdy z těch předloh citujou, dalo by se říct úplně doslovně, ty situace v tom traileru tomu taky napovídají, okay. že se jim prostě líbí určitá ta scéna, určitá ta situace, takže ji jako napodobili v podstatě jedna u jedný. A k tomu říkají, že záměrně používají některá kliše, aby vzbudili u hráčů nostalgickou náladu proto právě, říkají, doslova jsme použili to kukuřičný pole, implantáty za uchem, šedí mimozemšťaní a tak podobně prostě, aby nám to jako naskakovalo. A měli jsme pocit, že v tom vlastně ty jiný populární příběhy mm -hmm. toho, tohohle toho soudku poznáváme. A hráči, kteří už měli možnost si tu hru vyzkoušet, tak k tomu se brzy dostaneme, tak prý jim potvrzují, že takovýchhle titulů je skutečně velmi málo a že to je ono, že se vydali na správnou cestu. No a tím se dostávám k samotnému závěru a sice, pokud vás hra zaujala, tak nemusíte zůstat právě jen u sledování traileru, který pravděpodobně jste viděli teďka, nebo prohlížení screenshotu, ale můžete si hru vyzkoušet, protože je venku demoverze, která vás zabaví přibližně na 10 minut. Není dlouhá, nebo nemá být dlouhá, ale můžete si tak trošičku osahat, co tento ten titul má nabídnout, najdete ji na Steamu, nebo na Itch.io a plná verze by pak měla dorazit na PC začátkem příštího roku. Chci věřit. Tak, no, tak, snad, se dočkáš. snad se dočkáme. FIFA 22, to je další novinka. Na konci minulého týdne, v pátek, někdy v podvečer, když už jsem se přesouval dom, tak na kanále FIFI, na oficiálním kanále FIFI na YouTube se objevilo video, ve kterým dva profesionální hráči hráli FIFA. FIFA 22, to znamená ten nejnovější ročník a poprvé jsme měli tudíž možnost sledovat nepředušený, dlouhý gameplay záběry, to video má asi 20 minut. A pak ještě v průběhu večera na to navázalo další video, vydaný, kde hráli proti Dva a dva hráči, to znamená uh, v kooperaci proti sobě. Uh, ty videa jsou k dispozici, můžete se na ně podívat, já k ním mám takový krátký komentář, čeho jsem si všiml, a taky jak na to reagovali ostatní diváci. Jak už jste od nás mohli slyšet na Vortexu, když jsme uh, tlumočili to, co o novém díle FIFI říkali výváři z EA Sports, tak uh, jednou z těch největších novinek má být ten uh, systém animace Hypermotion, že byli snímání všichni hráči, tedy uh, celý ansámbl 11 a 11, během zápasu, během ostrýho zápasu, z toho získali výváři data pomocí umělé inteligence nechávají ty animace na sebe navazovat, aby to prostě vypadalo hezky. A nutno říct, že v těch záběrech, které jsme mohli sledovat na YouTube, ať už ten zápas 1v1 nebo 2v2, tak to nepůsobí nějak úplně převratně. Vidět to je, nějaký rozdíl v té animaci, nepochybně. Já sám jsem se ho všímal zejména při pohybu hráčů bez míče, tedy ti ostatní, kteří jako tak nějak přihlížejí té akci nebo se do ní samozřejmě zapojují, ale nepřišlo mi to jako nějaký velký revoluční krok. A protože já to říkám takhle diplomaticky a vlastně nepotřebuju tady někomu nadávat, tak samozřejmě uh, ti hráči ty to tam posílají do těch komentářů bez obalu. A nutno říct, že ne všem se to líbí, nebo spíš převážně většině těch diskutujících se to nelíbí. Uh, v tom smyslu, že říkají, ale tady není žádná novinka, to vypadá jako FIFA 20. Někdo samozřejmě jde dál, říká, to vypadá jako FIFA 18, proč nám ukazujete trailer 4 roky staré hry. Já bych nebyl takhle ostrý, ty změny tam vidět jsou, ale skutečně si myslím, že uh, nejsou tak markantní nebo tak velký, případně je tahle ukázka nevystěhuje správně. A to, co je trochu problém v tomhle videu, nebo v těch dvou videích, je i to, že to prezentují tíhle profi hráči. Uh, nic proti kompetitivní scéně uh, na poli FIFA, ale vlastně jakýkoliv jiný hry. Hrajou to profíci, kteří se tomu věnují, hledají tu nejefektivnější metu, nebo metu jako takovou, uh, ve smyslu toho, jaký hráče používat. Navíc tady nehrajou proti sobě žádný skutečný týmy, ale jsou to jejich týmy z režimu mm -hmm. FIFA Ultimate Team, tady jsou poskládaný a dokonce i proti sobě samozřejmě hrajou nějaký schodní hráči. Takže oni se snaží hrát prostě co nejefektivně v něj nejlíp, aby prostě jediný, co tvořil rozdíl, byl nějaký jako vlastní skill těch hráčů, aby prostě měli to nejlepší. A tihle hráči jsou prostě zvyklí to hrát nějakým způsobem, používat nějaký kličky, být vlastně super rychlí, super efektivní a prostě to působí, jako kdyby se nesledoval fotbal, ale jako nějakou matematickou hru nebo prostě něco, co jako ty hráči dělají úplně automaticky naučeně, to nejlepší a prostě to působí hrozně roboticky. Dokonce tyhle hráči jsou i zvyklí přeskakovat všechny animace, nástupy hráčů, takže z toho nic nemáš. Ani vlastně nevidíš, jestli se to změnilo hmm. právě v těchto sekvencích. A myslím si, že to jako není vhodně zvolená uh, forma a... té prezentace. Uh, to je v zásadě, v zásadě celý. Hráči si všimli, a já taky ostatně, že nějak jako většina těch gólů, myslím v tom prvním zápase 1v1 uh, ze třech gólů, tak myslím dva, uh, tak padly, uh, padly po falši, uh, po R1, takovým tím modifikátorem, taková ta finest shot, a už právě se jako ozývají ty kritické hlasy. O oh, je, tak to je zase nějaká overpowered, příliš silná prostě věc, jakým způsobem se budou dávat góly a to vypadá divně a tak dále. Takže i stran tohohle přišla nějaká, nějaká, kritika. Ale nebylo to jenom takhle negativní. hráčům, divákům, kteří to sledovali, ostatně i těm, kdo tu FIFU hráli a pomocí nich tedy vzniklo tohle video, tak si chválili tu obranu. Já vím, že je to vždycky téma, který se neustále vrací, jak fungují obránci, jak fungují brankáři a tyhle všechny věci, ale každý ročník je na tom trochu jiný. A ta obrana tady skutečně působí jako kompaktně, že skutečně se přesouvá jako nějaký celek, má nějakou formaci, přebírají si ty hráče. Vypadalo to vlastně docela pěkně plasticky. A taky golmani působili dobře. Zaznívalo dřív, že v těch uzavřených testech, kam byli pozvaní možná jenom tihle hráči, ale nesměli z toho nic sdílet, tak údajně ty brankáři byli až příliš silní, že chytali úplně všechno. Výváři se pokusili jako malinko zličtit, trochu snížit tu jejich úroveň toho skillu a úroveň toho chytání, Teď to možná působí, že to třeba trochu přehnali, ale všechny tyhle testy a různé tyhle ukázky slouží k tomu, aby prostě získali nějaký data a poštelovali to, uh, poštelovali to co nejlíp. Každopádně uh, zůstává taková hořká pachuť, prostě divákům, hráčům, fanouškům FIFI se to příliš nezamlouvalo, nebyli příliš prostě mm. ochotní jako vzít v potaz nějaký uh, objektivní věci, které se s tím s tím pojejí a Všichni tak nějak jako čekají na něco tradičního ve smyslu těch ukázek, taky to, aby si to mohli sami vyzkoušet. Mrkněte na ty videa, mají, říkám, dvakrát 20 minut a ti hráči nezavřou pusu, mluví furt prostě svoje poznatky, Jasne. co se jim líbí i velice, velice jemný detaily. Já se tak trošku symbolicky v další novince vrátím k PlayStationu a to prostřednictvím několika výroků od Shona Leidena. To je bývalý vysoko postavený manažer PlayStationu, Sony, tý herní divize, pochopitelně konkrétně bývalý šéf Sony Interactive Entertainment, té americké pobočky, který mluvil s Bloombergem, respektive s Jasonem Schrerem a ten z toho spáchal článek pro Bloomberg asi z hodinového povídání. No a Sean Layden se tam dotknul několika témat, o nich už v minulosti hovořil a teď rozvedl místy trošičku dál. Je znát, že jsou to témata který mu přijdou asi blízký, který ho zajímají. To, co přilákalo pozornost hráčů a médií v největší míře, troufnu si říct, je informace, že podle Seana Leydna se vyšplhaly náklady na vývoj těch top 3Ačkových her pro PlayStation 5 od Sony na hranici, nebo překonali hranici 200 milionů dolarů. To je samozřejmě obrovská částka a tato cena podle Leydna nadále poroste. Už v minulosti Sean Leyden zmiňoval, že tato suma tedy částka, kterou potřebujete, ty náklady nutný na vývoj velkého blockbusteru, exkluzivní hry primárně, nějaký first party hry, se zdvojnásobí s každou konzolovou generací. A no, skutečně tady Sean Layden znova připomíná, že ty vysokorozpočtové hry v éře PlayStation 4 Sony stály ještě přibližně okolo 100 milionů hmm. dolarů. Konec konců to je něco, o čem by měl velmi dobře vědět nebo mít to nejlepší možný povědomí, protože Sony strávil dlouhý roky a samozřejmě po většinu té doby byla ještě 4 na vrcholu, nebo tou hlavní konzolí ještě před jeho odchodem. To Šona Leidna už dřív vedlo k myšlence, že ten stávající trend je dlouhodobě neudržitelný, tedy trend zdražování a na druhé straně snaha držet cenovku videoher pro zákazníky na té dosavadní úrovni, případně prostě nabízet zákazníkům samozřejmě nejrůznější slevy, mm -hmm. co nejvýhodnější cenu. No a v minulosti už Sean Leiden na tohleto konto prohlásil, že hry se budou to musí buď zkrátit co do rozsahu, anebo zdražit pro zákazníky. A byl to ostatně právě Sean Leiden, kdo stál před víc než rokem na samém počátku té debaty o vyšší ceně tehdy ještě chystaných Next Gen titulů. A to je něco, co jsme posléze skutečně, co by hráči mohli pozorovat s nástupem konzolí PlayStation 5 a Xbox Series. Zatímco on, když to vykopával někdy na jaře 2020, tak se jednalo o hypotézu, jakýsi jeho odhad, už z pohledu člověka, který v PlayStationu a v Sony nepůsobí, ale vycítil to, že to pravděpodobně přijde, nebo měl nějaký signály, konec konců určitě nadále udržuje ty vztahy. A byť to někdo v době, kdy on o tom mluvil, spochybňoval, říkal, to je nesmysl, proč by se hry měly zražovat celý roky se k tomu zdražení hmm. zražení nepřistoupilo, proč právě možná Právě proto. A možná právě proto. A tak se to skutečně stalo. Teďka Sean Leiden říká, že když nemůžeme, respektive ty společnosti, ty rostoucí náklady skrotit, tak jim nezbývá, než snížit riziko, který právě ty nový herní projekty obnáší. A to podle Seana Leidna vede vydavatele k tomu, že firmy v čím dál větší míře sází na pokračování. Hmm. Že prostě nechtějí zkoušet nový značky, nový IPčka, rozjíždět něco nového, nechtějí zkoušet nějak zvlášť kreativní projekty, riskantní projekty, protože při této částce od těch největších her, jak se Sean Leighton domnívá, prostě nemůžete čekat žádnou velkou revoluci, protože ta firma si musí být prostě jistá, že ty peníze dostane zpátky. To pochopitelně podle Showna Leidna omezuje tu pestrost a vydavatelé omezují podle něj tu svoji produkci prostě na několik málo jistot, kterých se během těch let drží tak dlouho, jak dlouho prostě fungují. Podle slov Showna Leidna dokonce on sám částečně k tomuhle tomu problému a trendu přispěl během svého působení v Sony, konec konců, ano, stačí se podívat na to, jak PlayStation nechtěně, tedy opakovaně, nebo chtěně a přitom nechtěně, opakovaně zvedal tu laťku kvality nějakých blockbusterů, akčních adventur, ale s tím právě očekávání zákazníků hmm. a už se to prostě nabaluje v nějaký řetězový reakci. Tak to bylo jedno takový větší téma. No a pak jedno, ještě jedno téma doplnil Jason Schreier, který s Seanem lidem mluvil na svém soukromém Twitteru, protože prohlásil, že v tom článku jednu věc nezahrnul z toho jejich společného povídání, že tady prostě Jedna věc nad rámec z toho původního textu, která tam nezazněla, která se tam neobjevila, a sice, že Jason Schreier se Lejna ptal, co se stalo s PS4 exkluzivitou Deep Down tu a tam ji taky zmíníme, že když se někde objeví nějaký trademark, zase nic a tak dál. Já jenom připomenu, alespoň v krátkosti, že Capcom Deep Down oznámil v roce 2013, to bylo na akci při představení PlayStation 4, na E3 už se ta hra neukázala, nemluvilo se o ní. Na podzim na Tokyo Game Show v tom roce 2013 to vypadalo docela slubně, tam Yoshinori Ono, který představoval, normálně si ho spojíme se Street Fighter, a říkal, jo, jo, bude to takový a makový, že to bude nějaká free-to-play hra, že by to mělo být už v roce 2014, už o rok později, to bylo hodně optimistický, no ale jak dobře víte, tak na tu hru nedošlo, nikdy jsme už znovu ani nespatřili na to, špak, aby si jí měli možnost zahrát. No a Sean Layden dostal tenhle dotaz, tuhle tu otázku, co se teda s tou rolou vlastně stalo od Jasona Schrera. No a že se Prey na chvíli zamyslel, když ten dotaz vyslechl a pak řekl jenom, nemám ponětí. <laughs> takže moc jsme to opět nedověděli, ale v této souvislosti můžu jenom připomenout, že Capcom ten trademark opakovaně obnovuje, Je což ovšem neznamená, že nutně s ním něco plánuje, konec konců jednu dobu se taky mluvilo o tom, že to bylo dočasné jméno, pracovní mm -hmm. jméno, takže možná třeba jenom Capcom nechce, aby se té značky ujal někdo jiný a stavěl na té pověsti a... Hmm, já nevím, je to už pár let zpátky, kdy Joji Onori Ono v jednom z rozhovorů pro britský Eurogamer, který se týkal teda Street Fighteru, alespoň jako velmi lehce naznačil, že oficiálně snad ta hra nikdy nebyla jako zrušená nebo odložená k ledu, ale jak víme, tak u Capcomu je takových projektů prostě víc a to neznamená, že se na nich mm. prostě aktivně pracuje, no. Vidcast z 4. června 2018 s Tomášem Rollerem. Já který jsem který si ho udělal... taky hned vybavil. Tomáš tam totiž, no, No, to je jedno. Tak uh... já vám třeba jenom můžu k tomu říct, já vám řeknu, proč se mi to vybavilo, protože v té hře jsme se měli vydat třeba do Čech. Ano, je to tak. No, a to je jedno. Dobrý. Uh, pojďme dál. Pojďme k tomu kontrolu. Já jsem ho sliboval už na začátku, mluvil jsem o něm vlastně už taky, když si ty rozebíral ten Next Gen Update toho Horizonu. Uh, tak uh, teď se řeší zpětně vlastně víc než půl roku po únorovém vydání toho už odloženého Next Gen Updateu pro control. jak to s tím vlastně bylo. Byla to nepříjemná kauza, uh, která začala uh, právě v tom loňském roce se hodně řešit, uh, kdy tedy Remedy společně s vědovatelem 505 Games oznámili, že uh, přichystají nějakou vylepšenou verzi kontrolu ten next gen update, který ale, jak jsme se posléze dozvěděli, bude neoddělitelně zpětý z ultimátní edicí té hry a vlastně vykrystalizovalo, že nebude existovat žádná možnost, jak se dostat k tomu updateu za nějakou sníženou cenu, právě třeba za těch 10 dolarů, nebo jak se k tomu nedej bože dostat zdarma, pokud už tu hru z roku 2019 vlastníš v jakýkoliv edici. A uh, ta nepříjemnost té kauzy prostě spočívala v tom, že hráči, kteří si tu hru koupili, měli speciální třeba edici, měli season pass na ten obsah, který tam přicházel dál, tak se prostě nemohli k tomu updateu dostat a de facto byli nucený, pokud chtěli hrát znovu kontrol na PlayStation 5 nebo na Xboxu Series, tak znovu si tu hru koupit, znovu si ji pořídit. Zala vlastně trestáš cenu. ty nejloajálnější, který si přesně. už všechno koupilo, všechny ty rozšíření a proto mají menší ochotu projevují pochopitelně investovat do nějaký ano. ultimátní edice, protože oni už mají pocit, že tu ultimátku jako logicky si zaplatí. Přesně, přesně tak. Když se zdálo, a tak to bylo i komunikovaný, že jde o problém technického rázu, že jako není možný ten update naroubovat na ty Základní verze v té době tedy rok starý. Což se ale hráčům tolik nelíbilo. nelíbilo, Spíš nezdálo se jim to, jo, že jim jako jako, tady v době, kdy vychází updaty, kdy vychází různý peče, to, to je jako zvláštní. Pak ale 505 Games, když tomu vydali nějaké své prohlášení, tak vlastně vyšlo najevo, že nechtějí to je jejich verze diskvalifikovat, nebo spíš, že nejsou schopni najít průnik, kdo by měl mít nárok na, tu, na ten update zdarma. protože jsou tady lidi, kteří mají tu základní verzi za tu základní cenu, hmm. ale pak právě lidi, kteří mají nějakou tu lepší edici nebo ten Season Pass a ti by to měli taky dostat. A prostě 500, 505 Games měli obavy, že ty hráči, kteří zaplatili víc za tu hru, ale dostanou to stejný, co dostanou ty hráči, kteří zaplatili ten, tu základní cenovku, že budou naštvaný a rozhořčení. Tak takhle byli naštvaný úplně všichni. To bylo, uh, to bylo to finále. No a teďka se k tomu 505 Games vrací uh, a to skrze uh, slova svého prezidenta Nila Rileyho, který pro Games Industry uh, se vyjadřoval teďka samozřejmě uh, nejenom ke kontrolu, ale samozřejmě k dalším nějakým plánům 505 Games, uh, k tomu výročí, který teď aktuálně mají. Takže to nebyl rozhovor jenom o tom kontrolu, ale když k tomu došlo, tak on říká, že každý přechodný na druhou je velice náročný. Tím to jako začal, tuhle část. Říká, že požadavky na tzv. smart delivery, on si půjčil pou, tenhle ten termín, uh, není to samozřejmě nic tady v tomhle případě spojený s Microsoftem, byť Microsoft s tím termínem přišel, ale on to používá jako ten obecný termín pro nějakou emitaci těch next-gen updateů. Tak říká, že dosud nikdo v historii herního odvětví tomuhle nečelil, jak se k tomu postavit. Tak to je možná takový trochu sporný, řekněme, ale prostě OK, takže uh, si neměl žádnou zkušenost. A říká, že v souvislosti se Hrou Control jsme učinili určitá rozhodnutí, která omezila způsob zavedení tohoto smart delivery pro Next Gen verze. Nicméně v té době to byla správná rozhodnutí, říká. Takže i po půlroční reflexi, kdy se jako řešilo, že to moc správné rozhodnutí nebylo, minimálně takhle to cítí hráči, tak on říká, že to bylo správné rozhodnutí, i když někoho z majitelů jiných verzí tohle rozhodnutí muselo omezit už prej údajně, v momentě, kdy to bylo rozběhnutý a už to komunikoval, jak jsem tady popisoval v úvodu, už nebylo možné couvnout z předem nastaveného plánu a přeorganizovat způsob vývoje celé ultimátní edice, aby existoval rozumný, spravedlivý způsob, jak Next Gen Update doručit. Zvládli jsme to jako vydavatelé dobře a komunikovali jsme to směrem publiku dostatečně, ptá se, rajili sám sebe a odpovídá si, možná ne, ale udělali jsme maximum pro to, abychom uspokojili spotřebitele. Mně to zní jako takový slova, který to úplně uh, nereflektují správně, protože mm. prostě fakt si myslím, že ti hráči zcela uspokojeni uh, nebyli. Navíc, a to připomínám, když se řešilo, že je to technický problém, tak tam došlo k tomu, že na PlayStation Store se někomu z těch základních verzí staly ty ultimátní edice, který by je de facto uh, kvalifikovali pro to, aby si poté mohli stáhnout, až bude dispozici ten Next Gen update. To nakonec bylo vracený zpátky, ale prostě lidi hlásili, že jako nic se mi nestahovalo, mohl jsem to normálně pustit, v menu bylo jako Ultimate Edit. Takže to asi nebude technický problém, a tam už vlastně dospěli hráči hmm. uh, k tomu přesvědčení, že tady vlastně jde o ty peníze, jenom když to řeknu velice jednoduše. Uh, nicméně, Riley říká, že do budoucna uh, si vezmou poučení z toho, co se stalo kolem kontrolu, uh, že to pro ně byla určitá lekce a říká, že právě třeba hry, které připravují, jako je Ghost Runner, uh, nebo asi to korza ve smyslu těch neřen updateů, že obdrží v září, respektive na začátku příštího roku a že budou zdarma že je to něco, co samozřejmě teďka poskytnou všem zdarma. Bohužel ta situace, podobně jako to Horizonu, má ještě určitě jako dozvuk na těch storech, kde se prodává. Teďka mluvím o uh, Xbox Store, nebo Microsoft Store a PlayStation Store. Uh, na obou těchto z těch obchodech teďka běží slevový akce, a ty přináší takovou jako paradoxní situaci. Standardní edice kontrolu na PlayStationu nebo na Xboxu se dá pořídit za částku, která je vyšší, než momentálně slevněná ta Ultimate edice. Tak to už je první takový zmatení. Jasně, asi by někdo nešel a nekoupil by si to dražší, jo, asi by se zajímal, co to je, ale prostě... Vyvolává to určitý zmatení a myslím si, že správně by bylo zlevnit i tu základní verzi, tak aby byla pořád prostě levnější. Mm. Protože v té plný cenovce je o 200 korun levnější. Uh, nicméně na uh, Microsoft Store je to ještě takový jako bizarnější, protože tam se za, aktuálně ve slevách, 399 korun prodává verze Ultimate Edice kontrolu, kterou si z Xboxu One můžete uh, povýšit zdarma uh, na Xbox Series verzi, protože máte tu ultimátku. Ale prodává se taky Xbox Ultimate, pardon, uh, Control Ultimate Edice, pouze pro Xbox Series, ta je o 100 korun dražší neobsahuje tu verzi pro Xbox One a není jako žádný důvod, proč byste si ji měli koupit, protože prostě ji můžete mít levněji a povýšit si to zdarma z té Xbox, uh, Xbox One verze. Takže i tohle je vlastně jako jenom určitý dovětek toho, že to 505 Games neúplně zvládá a nemyslím si, že je to jako úplně to nejlepší, co pro ty fanoušky má. Tak snad už to do budoucna uh, bude mít nějakou jako stabilní prostě šablonku, podle které všichni pojedou, bude to jasný, průkazný a i kdyby ty vývojáři, chtěli ty peníze, tak aspoň a to nemění a už to nechají být si myslím cesta z toho. Tak pojďme se podívat na další novinku. V ní omrkneme hned dvě modifikace, dosti odlišný, ale obě svým způsobem zajímavý. V té první se podíváme na Age of Empires 2, v níž si můžete zahrát Duma, což zní sice dost šíleně, ale v zásadě jsem vám teďka popsal přesně o co jde. Je to projekt modera, který si říká Hell Knight 61 a on se pokusil transformovat Duma do engineu a do hratelnosti Age of Empires. Tedy základem je hra Age of Empires 2, a na ní je naroubovaná hratelnost nebo prvky důma, včetně Dunga je, že ho toho prostě mariňáka, který tam zabíjí nepřátelé. Jmenuje se to zkrátka jednoduše a dobře Age of Doom, poměrně prozaický název, aby se to náhodou nic ničím nepletlo. On si vypůjčil nějaký nápady, audiostopy, kusy příběhu, ale i nepřátel, jednak z původního důma, ale taky z důma trojky a vznikla kampaň o čtyřech kapitolách s tím, že Hell Night 61 slibuje ještě jednu kapitolu navíc dodat. Myslím, že tady video vydá za tisíc slov, prostě sleduje toto z izometrický perspektivy, typický pro Age of Empires, prostě není to žádná first person akce nebo snaha naroubovat first Střílečku na Engine Age of Empires, ale vlastně docela zajímavý nápad, právě v tom, jak je netradiční, ale přitom vážně míně nejvážně pojátej. Nemá to být jenom bizarnost, který se jako pousmějete. ale dotažená nějaká věc. Přesně, přesně. ve smyslu, skutečně jděte, zkuste si to. No, další projekt, ten je taky spíš myšlen vážně, nebo v tom smyslu, že se snaží fanouškům doručit něco, po čem je poptávka, a není myšlen jenom jako nějaká alegrace, a to je first-person mod pro zaklínače, konkrétně pro zaklínače trojku, který vytvořil model, který se říká Dotneting, A je to verze, modifikace, která je už nějakou dobu k dispozici, už pár let existovala. On ale teďka připravil novou, ještě finálnější, ještě definitivnější verzi, která slibuje lepší ovládání, méně chyb uh, a vyvarovat se nejrůznějších třeba glitchů v grafice při použití zbraní. Zase si myslím, že tady video vydá za tisíc slov, prostě a jednoduše možnost z pohledu vlastních očí zahrát si posledního zaklínače a vyzkoušet třeba, jestli. Právě i v rámci takovéhle perspektivy vám jistě nepřipomene Kingdom Come Deliverance, nemyslím tím nutně tím žánrem, ale právě, no, že můžete jasný. zkoumat krajinu ne až tak vzdálenou z podobného, z podobného pohledu. To bude srandaš, CD Projekt oznámí, že ten twist pro další takový není jenom v tom, že to není sága o Geraltovi, ale že to bude ve person jako Cyberpunk, to bude Rage. No ale pojďme dál, pojďme k mojí předposlední novince. Ta se týká designéra, vývojáře Brandna Greena. Minulý týden jsme mluvili o tom, že oznámil svůj odchod z PubG. Corporation, respektive tedy uh, přímo od té mateřské společnosti Krafton. Uh, Brandon Green je duchovní otec Battle Royale her aktuálních, moderních, řekněme, uh, začal um, tím Battle Royale modem pro DayZ, pak H1Z1, na tom pracoval PUBG, samozřejmě to je jeho uh, Magnus Opus. Uh, nicméně, jak už jsem řekl, společnost Krafton uh, PUBG Corporation opustil, založil si vlastní Player Unknown Productions a teď jsme se během víkendu dozvěděli pár nějakých detailů o tom, na čem bude pracovat. A je to trochu zvláštní, protože on si sebou z toho svého odloučeného pracoviště v Nizozemsku, kam se přesunul před několika lety z Jižní Koreje, aby měl trochu klid, ale pořád pod hlavičkou PUBG Corporation, tak tam pracoval na projektu, který pojmenoval Prolog. My jsme ho poprvé viděli v roce 2019 i formou takového teaser videa a pár takových kusech informací. A on si tenhle ten Prolog vzal sebou, bylo mu to umožněno do té nové společnosti, dál na něm pracuje, dál mu říká Prolog a říká, že bude základem pro tu další hru, kterou, kterou prostě bude se svým týmem vyvíjet. No a teď nám konečně poskytl pár nějakých informací, o čem ten prolog je, respektive co spíš jako technologicky zkoumá, a jakým směrem se tedy ty jeho budoucí hry uh, posunou. Prolog má splnit uh, dávný sen Branda Greena. O tom ostatně mluvil v náznacích už při té zprávě, kdy tedy opouštěl PUBG Corporation. Chce se zaměřit na obrovský otevřený svět, který si ale má zachovat zajímavost a uvěřitelnost. To je něco, co tam právě Green rozebírá. On říká, že to je ta největší překážka ve vývoji velkých open -worldových her, aby ten svět, ve kterým se hráč pohybuje, aby byl zkrátka jednoduše zajímavý, aby prostě tam měl pořád co dělat. Protože mnohdy hry ano, jako se snaží ohromit tím, jak jsou rozsáhlí, velký, ale často to jsou zkrátka jako prázdní kusy krajiny, kde se dějou věci na nějakých ojedinělých místech. A to prostě on nechce. Takže on říká, že se tuhle překážku snaží překonat za pomoci uh, nějakého generování, za pomoci umělé inteligence nebo neuronové sítě a že prostě chtějí, aby uh, to dávalo nějaký smysl a aby byly určitými průkopníky v tomhle smyslu nebo v, v tom odvětví, protože on prostě říká, že to zatím úspěšně zkoušej ve velikostech, který zatím nikdo pořádně ne neproskoumal nebo nevyzkoušel. Mluví o tom, že to má mít stovky kilometrů čtverečních, ty lokace, ve kterých se budeš pohybovat, a že najednou tam má hrát tisíce, hr tisíce hráčů, tisícovky hráčů. To samozřejmě zase třeba vzhledem já nevím, k MMOčkám není jako něco úplně vajíného nebo nepřekonatelného. Víte, ne je to třeba investaci. instancovaný hmm. přesně tak. Uh, takže to samotný číslo, hmm. že to bude hrát v jednu chvíli spoustu hráčů bez nějakých dalších detailů, nemusí znít tak ale tady skutečně vypadá, že opravdu jako uh, se tam budou pohybovat jeden čas na jednom serveru, asi pomocí i nějakého škálování. Nechci zabíhat do nějakých detailů, o kterých ostatně ani on sám nemluví. On říká, že už teď, nebo teď v dohledné době si to budou moci hráči vyzkoušet, právě skrz ten prolog, který má plnit uh, nějaký to technologický pozadí toho nového skutečného projektu. Říká, že prolog bude zcela zdarma, protože se nemá jednat o hru v pravém slova smyslu, tak on k tomu přistupuje. Je to prostě nějaká jako technická studie. Mm -hmm. uh, právě proto bude nabízet zdarma, ale ne úplně zdarma. On říká, že to bude obalený do toho systému zaplať, kolik uznáš za vhodný, nebo zaplať, kolik chceš. Říká, že doufá, že pokud se to bude hráčům líbit, nebo těm, kdo to budou zkoušet, aby, nebo že doufá, že přispějou třeba nějakou částkou na další vývoj. Případně říká, že by bylo fajn, kdyby to třeba někoho oslovilo i na profesní úrovni a chtěli se spojit právě s tím novým studiem Player Unknown Productions a nechat tam zaměstnat pracovat na tom jinými slovy. V tom prologu se máme ocitnout v obrovském světě, který se vygeneruje, má už mít ty vlastnosti, které jsem popisoval, to znamená Tady se to má být zajímavé do nějaké míry. A vy nebudete mít žádný úkol, nikde napsaný, někam jako prostě něco udělej. Máš jenom jednu jedinou věc a to je dojdi na vyznačený místo na mapě, mm -hmm. který bude někde daleko a budeš muset překonat nějaké překážky. A ty překážky uh, zatím asi budou jenom přírodního charakteru, protože i to první video z roku 2019, který má ale odpovídat té vizi, na který pořád Brandon pracuje, tak je vlastně záběr někam do lesa je tam bouřka, myslím, že fouká hodně vítr, myslím, že i prší, je to taková jako dramatická scéna, on říká, budete prostě v přírodě a velkou překážkou bude to počasí budeš mít nějakou základní sadu nástrojů, díky kterým se máš dostat na to místo, který je na té mapě vytyčený, a máš tam prostě vyrazit. A všechno ostatní je jenom jako nějaký, nějaká překážka. Částečně to může působit třeba jako trending, možná, jo? To je pravda. Jo, že prostě putuješ tou krajinou, byť nic neneseš. Jasně, že ta chůze na je výzvou, že to není Přesně, něco, co se ta hratelnost, automaticky. Ta hratelnost, ta chůze. Ale myslím, že by bylo jako chybný označovat tohle za budoucí náplň hry Brenda Greena. Jo, mm -hmm. on prostě explicitně v tom videu, který teda působí tak jako trochu ježíškovsky, uh, já nevím, vypadá to jako povídání, ukázání, já nevím, Steve Jobse nebo někoho takového, jsme se o tom bavili černobílý, on jako zarostl, jak to působí jako zvláštně, tak on prostě tam jasně vysvětluje, že je to toto to, to technické pozadí, který teď prostě jako vývíjej, a že ta samotná hra jo, do budoucna může být rozšířená nebo bude mít nějakou, nějakou jinou hratelnost. Mně to přijde jako zajímavý, vzhledem k tomu, jaký hry on má za sebou. Spoustu lidí říká, že je to blbost, protože třeba nemyslí na, to, jaký hardware má koncový hráč, že to třeba bude náročně ten výpočet, ale já mám takový pocit, že prostě on, vzhledem k tomu, že tady jako rozjel tyhle masivní multiplayery pro stovky hráčů, řekněme, nebo, nebo stovku, spopularizoval, dejme tomu. Spopularizoval, jasně, není to úplně jeho výmysl, to je určitě férový říct. Tak mám prostě pocit, že jako myslí i na tohle, jako je banální věc, typu, ano, budou to hrát nějaký lidi s rozdílnou hardwareovou sestavou. Jo? Takže jsem po té technologické stránce velice zvědavý. Co s tím udělá, jaká bude ta výsledná hra, to se můžeme jenom tak jako dohadovat. V další novince se podíváme na Top Gun. Teda vlastně nepodíváme, protože Top Gun byl zase odlažený. A tím myslím v první řadě film Top Gun Maverick, který byl odložený z listopadu na květen, ještě přesně na konec května, myslím, že to vychází hmm. na 27. května, na takzvaný Memorial Day. Ano. A společně s filmem bylo odložený i DLC Expanze pro Microsoft Flight Simulator, na kterou se všichni těšíme, ale jak už před časem opakovaně vývojáři vysvětlili, obsah téhle Expanze je neodmyslitelně spětej, obsahem toho filmu, pravděpodobně bychom se tam dověděli nějaký spoilery, nebo prostě jsou tam nějaký příběhový pozadí, který je společný a z toho důvodu Ačkoliv pravděpodobně ten obsah se blíží jako dokončení, nebo možná už tuhle chvíli je dokončený, protože to není první odklad toho filmu, tak odložený je i prostě DLC a zahrajeme si ho až v květnu. v květnu. Není bohužel nic víc, co bychom momentálně k tomu mohli přidat. Jedině připomenou to, co zaznělo, už když se tohle DLC oficiálně představilo, a sice, že budeme mít možnost pilotovat letoun FA18 a že tenhle ten veškerý obsah doho obdrží všichni majitelé Microsoft Flight Simulatoru ne na PC, ale i na konzolích zdarma a na to další si musíme počkat. Ale obávám se, že se do května bohužel nedočkáme ani žádných dalších náznaků, protože hmm. si myslím, že nemají výváři moc z čeho čerpat, pokud náhodou samotní filmaři nebudou chtít něco nad rámec těch dosavadních upoutávek ukázat, ale to taky vypadá, že nechtějí. Jako, takže by tam plácli F18 jako do... Dolaj na půl letadel, to by asi nedávalo moc smysl. To by asi nedávalo smysl, spíš jsem jako, že by třeba nový video ukázali nebo naznačili něco z toho, hmm. co se v té hře bude jako vlastně dělat, protože nikdo neočekává boj. Trailer filmový v engineu hry. Hmm, částečně. není no, vlastně Aspoň něco takového, jako aby no, prostě tak... natáhli tu dobu. Vím, já jim, že se tak... minul já jim to odfaktuju doporučit. <laughs> a, a, uvidíme. Dobrá, tak pojďme na poslední novinku celého souhrnu, bude to ten Alan Wake, taky už jsem ho naznačoval v tom samotném úvodu a v závěru se možná dostaneme oklikou zpátky k té PlayStation Showcase. V2019 Remedy získali vydavatelský práva na hru Alan Wake od Microsoftu, nikoliv práva na tu značku, ty byly vždycky jejich, ale vydavatelský práva. A od té doby uh, se neustále vracejí cyklicky spekulace, co bude s Alanem Wakem dál. Neustále se na to novináři, fanoušci, ptají těch povolaných lidí v Remedy, samozřejmě samalejka jako designéra, a zaznívalo třeba právě od Samalejka, že má hru v srdci a pořád pro ní má speciální místo. Uh, mluvilo se o tom, že Alan se může potenciálně díky tomu, že Remedy mají ty vydavatelské práva logicky objevit na jiných platformách, než je PC uh, nebo Xbox. Uh, mluvilo se také o tom, že může vznikat druhý díl za přispění Epic Games. Uh, to jsou všechno věci, které mm -hmm. prostě se do sebe tak jako mlely. A teď přichází další spekulace. A tam mluví o tom, že už se velice brzy dočkáme remástru Alana Vejka. Je to taková ta nejbezpečnější asi jako forma a varianta, jak tu hru možná vrátit zpátky do nějakého povědomí. Uh, ona vyšla v roce 2000, no a to jsem si nepoznamenal, a mám takový pocit, že to netrefím, Jirka mi pomůže. 2010, 12? To je možná díl? Já vlastně nevím. No je to hra, která vyšla na Xboxu 360 a PC. Dodatečně na PC. Byla to nějakou chvíli exkluzivita. Bylo to 2010. Tak, tak první, no, první dobrá byla, byla 11. dobrá a 2012 to pak bylo na PC po Xboxu. Takže vlastně Takže dvakrát za jsem <laughs> To vlastně dvakrát refil. Uh, nicméně, je to už nějaká doba, tak ten remaster by asi byl tou, říkám, nejbezpečnější formou. A proč si to můžeme teď myslet, že se to chystá? Uh, na stránkách tajvanského obchodu Rakuten jsem měl. Alan Wake objevit ty databázy pro PC, PlayStation 5 a Xbox Series právě v remasterované verzi, i s takovou krabičkou, kterou můžeme i nemusíme považovat za oficiální, klasický artwork Alan Wake, takový, to prozářený, mm -hmm. uh, takový ten prozářený nápis, jo, on tam s tou, s tou pistolí proti té uh, noční obloze a uh, ten uh, nápis Alan Wake byl nahoře doplněný právě tím slovkem remastered. Jo, tak to mohla být i nemusela být oficiální, uh, oficiální uh, krabička nebo artwork na tu krabičku. Bylo tam uvedeno, že ta hra uh, poběží na těch konzolích ve 4K 60fps, a že Vít má 5. října. 5. října. To, to je, je vlastně za, za měsíc. Za méně než měsíc, hmm. že dneska 6.9. Uh, ten screenshot uh, z té databáze zachytil Vario64, poměrně známý insider, protože ty odkazy, které on pak poskytl na ten web Rakuten, tak přestaly fungovat na všechny tři verze, bylo to stažený pryč. A ještě takovou věc, který jsem se všiml já, nikdy to moc nepsali ale asi to není úplně rozhodující, nebo nic, co by se nedalo sfalšovat, že rating té hry na tom uh, portále Rakuten byl 16, což odpovídá PEGI ESRB hodnocení té původní verze z toho roku 2010, takže to by se dělo. No a tady jsme to mohli ukončit a říct jako jo, tak to vypadá zajímavě, 5. října, no tak uvidíme, kdy se to jako uh, objeví, pokud se to objeví, ale do všeho úplně takhle jako vstoupil od Nikud Daniel Ahmad, velice věrohodný zdroj, velice přesných informací, uh, zaměstnanec Niko Partners, člověk, který prostě informuje o herním trhu, zejména v Číně, ale prostě obecně velice věrohodný zdroj informací, nebo člověk, který si prostě dává pozor na to, co někde retweetuje, on říká, Jo, to je pravda. Oznámení to bude tenhle týden. Respektive on napsal příští týden, protože to psal minule, ale tím myslel tenhle týden. A teď všichni říkají: Aha, PlayStation Showcase ve čtvrtek od 10. Takže to tam bude. Nějaká speciální jako uh, akce nebo prostě deal z, z PlayStation a ze Sony. A co kdyby náhodou se naplnily všechny ty spekulace o tom, že Sony přeci jenom koupila Remedy? Byť se to nemusí zdát pravděpodobně vzhledem k tomu, jak dlouho si Remedy zachovává svoji, hmm. uh, svoji nezávislost a tyhle věci, ale to by potenciálně vlastně mohlo být taky něco, o čem mluvil David Jeffy. Že by to bylo že nás fakt to velký. slíkne z kalhot, protože to by vlastně bylo docela velký. Byť Remedy samozřejmě není úplně to největší studio, ale prostě ten zásah mají obrovský, uh, mají maj slavné značky za sebou nebo hry ze slavných značek a, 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 proslavili se. Tak já myslím, že by to mohlo být docela zajímavý v ten čtvrtek to všechno sledovat. My žádné informace nemáme, to vám můžu klidně takhle říct, ale budeme to sledovat spolu s váma a já se na to moc těším. No tak uvidíme ve čtvrtek, to nás čeká ve 22 hodin do té doby, ale vyjde ještě jeden novinkový souhrn, no určitě bude něco streamovat No je jedna recenze takové takové jako taková stařinka ještě vyjde jedna Jedna možná čerstvější Jedna čerstvější nějaký streamy tam jsou Taky hardwareová recenze se blíží nějaká. No, takže je toho vlastně docela dost. No, všechno nasvědčuje tomu, že je začátek týdne a on je, protože pondělí vysledujete, nebo jste měli možnost sledovat pondělní novinkové novinky, novinkový souhrn a novinkové něco. A pokud nás stále nemáte dost a ještě jste ho neviděli, tak vyšel během dne taky vytkáz, tak tam máte trochu další nějakou dávku emocí. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.